Tak bylo vidět, že v tom úvodu utkání jsme plnili pokyny, které jsme si dali v kabině a do té 30. minuty jsme opravdu soupeře nepouštěli do nějakých velkých šancí, kromě nějakých střel ze střední vzdálenosti. Pak trošinku jsme sedli dolů, soupeř nás zatlačil 10 minut, tam bylo pro nás nepříjemných, protože jsme propadali trošinku ze stran a soupeř si tam vytvořil takové dvě, tři velmi nebezpečné situace, které naštěstí gólem neskončily. V tom druhém poločase nasadil obrovskou sílu do útoku a Baník to má a není jednoduché se tomu bránit, není jednoduché zůstat pořád aktivní nahoře, takže my jsme taky malinko jsme se stáhli přes vlastně 16, přečkali jsme tam některé nebezpečné momenty a proto na konci jsme to uválčili na 1-0, takže za nás obrovská spokojenost a jsme rádi za to. Pro mě to bylo komplikace, jo? Jako protože vím, že co nás čeká v sobotu, obrovský náročný zápas, obrovský velmi dobrý tým, který umí kombinovat, který drží balon, takže pro nás to bude zase stát, bude nás to stát spousty sil v tom zápase určitě a dneska jsme jich ztratili dost, takže my je musíme nabrat zpátky a to není honění. Říkám, my jdeme do každého zápasu, že ten zápas chceme zvládnout a dneska se nám to podařilo, takže jsme rádi. Ne, mi tak ukázalo mi, že ten kádr, že dneska nastoupili snad 5 kluků jiných než v zápase s Olomoucí. A všichni dokázali, že umí hrát fotbal a že tam to srdce umí dát na to hřiště a proto ten zápas se zvládl. Jak říkám, potřebujete i štěstí k tomu, které jsme taky měli, ale měl ho i soupeř při některých situacích, když jsme nedotáhli ty breakové situace, kdy jsme to měli otevřené, takže za mě spokojenost. Určitě je důležité, my se od toho musíme odpichnout, jo? Prostě nemůžeme hrát zápasy 4-3 a 3-2, prostě myslím si, že to nemáme, aby jsme takhle hráli otevřený fotbal. My chceme samozřejmě hrát kombinačně, chceme hrát dopředu, ale to musí přijít nějakým způsobem, ten čas na to potřebuje ten mančat, aby dostal zase do sebe víc energie, aby dostal do sebe víc klidu a sebevědomí a pak to třeba bude ještě do toho předku ještě zajímavější a lepší. Jasně, vzpomněl jsem si, taky jsme to i zažili, když nás tady vypískávali, když nám to nešlo a není to tady jednoduché, samozřejmě pro trenéry to není jednoduché, pro realizační tým ani pro hráče, takže zase na druhou stranu mají obrovskou podporu těch lidí, ti lidi jsou vítězství a já věřím, že Baník se otřepe z těch dvou proher, co teďka měl po sobě a zase začne vyhrávat a vrátí se tam, kam patří. No neměli velký problém, měli tam, ale měli tam několik situací, kdy se provlekli přes strany a dávali to krásně pod sebe, jenom to tam hráči netrefili. Jo, to jsou, za mě to jsou velmi dobré příležitosti, takže to, že netrefili, to, že to dali mimo, že standard nemusel tolik zasahovat, jak v Olomouci, je druhá věc, ale ty nebezpečné situace tam určitě byly. Víme, jak standard podával výkony na začátku sezóny. Jo, to jeho zranění, které tam bylo pro něho velmi nepříjemné a pro Manča určitě velký zásah. Jo. Ale Standa se vrátil zatím ve velkém stylu a já věřím, že mu to vydrží až do konce sezóny nebo aspoň do toho podzimu a pak zase ještě to jaro. Ne, já se nevracím k tomu vůbec. Jako, ne, vůbec ani jsem se na to nedíval. Nechal jsem to tak, prostě ti kluci jdeme prostě zápas od zápasu zase dál. Já myslím, že to zní jako klišé, ale ono to jinak nejde. Prostě my se nemůžeme dívat dopředku. Já se nedívám, co bude za dva zápasy. Já se dívám teďka, nás čeká v sobotu Pardubice a zase chceme tam být tým, se kterým to nebudou mít jednoduché vyhrát. A to vlastně do toho zápasu takhle půjdeme.